12 novým vozům zdravotnické záchranné služby požehnal kardinál a pražský arcibiskup Dominik Duka. Na Hradčanském náměstí pokropil svěcenou vodou kapoty všech vozů a popřál včasné a bezproblémové zásahy. To určitá tradice, protože víme, že staré přísloví říkalo, lékař léčí, pán Bůh uzdravuje, já si to pamatuju, jaksi jako výrok dětského lékaře, který k nám chodil do rodiny, a setkal jsem se s tímto výrokem i u současných lékařů, profesorů a primářů. A je to určitá důvěra, protože Bůh je ta nejvyšší skutečnost. Vozy teď začnou postupně fungovat v ulicích Prahy. V řádech dnů tak nahradí starší technicky nevyhovující vozy z roku 2007 a 2009. Budeme vyměňovat, čili Pražané toto nepoznají, pouze postupně zmizí ty starší sanitní vozy a tyto nové je nahradí. Předpokládáme tak do konce ledna, že bychom mohli mít kompletní obměnu hotovou. Ono v tom 24-letém provozu to není jenom o té dodávce, ale ono je to i o tom postupném zacvičení lidí. Záchranné služby má výrobce dodat ještě dalších 18 vozidel. Kvůli technické závadě na výrobní lince je ale nestíhá dodat v dohodnutém termínu. Ty sanitky, které nejsou dodány, jsou s potíží na straně dodavatele, jeho potíží, které jsou smluvně ošetřeny, a každý den účtujeme 6700 korun penále za jeden sanitní vůz. Takže tyto sanitky budou nejenom, že jsou velmi kvalitní a jsme za ně rádi, ale ve finále ještě ta cena půjde dolů, což je samozřejmě o správném hospodaření. Starší vozy už v záchranném režimu fungovat nemohou. Mají o ně ale zájem například dobrovolní hasiči nebo policie. Těm ještě i v tomto technickém stavu poslouží. Jan Varga, Televize Praha.